A tak jako Berunka nám tady zapomněla prostě do voďára donést tabák, že co na to chcete říct, zapomněla tabák, do voďára, tabák. My jdeme kouřit voďára, ona nevezme tabák. Tabák, ona prostě nevezme tabák. To tady ležíme na dečce, ale tak máš štěstí, že jako to má daleko, že to má tak 5 minutek, ale jako nechápu to do teďka, jak někdo může zapomenout tabák do vodní dýmky, prostě tabák, jo. Tak to fakt nechápu. A tak, abyste věděli, dám to tady natáčet, tak jsem to já, ano, jsem to já, tak kde by to mohlo být s ňou, tady kouřit vodní dýmku bez tabáku. A tak, co se dá říct, co na to, no. Prostě kouříme vodní dýmku tady tak a ona jde pryč, ale co bych vám tak mohla prozradit? Tady po mně všude lezou mravenci. Si sedím na jabkách a tam jede nějaká paní a pičíká. Jede, ty vole, to asi to mastí. No nějací nechutní kluci. Možná holka to je, to fakt nevím. Radši to ani vědět nechci, dívejte, jo, prej. Tady tu velkou hadicu, prej. Jo, nebudu, vlastně tam byla jenom voda, jo? A takhle se na té deci dopadá, když se neumije. No, takže vám všem radím. Umíte si to a jdete kouřit vodní dýmku, tak si vemte ten tabák, jo? Hlavně ten tabák.